supreme power Supreme power is changeless, momentless. Ta nejvyšší energie je neměnná a nehybná. Mind always has moments and changes. Mysl se naproti tomu neustále hýbe a proměňuje. Mind has movements because of thoughts. Mysl se pohybuje, protože obsahuje myšlenky, se stává z myšlenek. Each thought have form and name. Každá z těch myšlenek má nějaký tvar, nějaké jméno. So, the mind changing by the form and name. V té mysli se proměňují právě ty tvary a ty jména. But really, mind has no any forms and name. Ale ve skutečnosti mysl sama nemá žádný tvar ani jméno. Sun, moon, garden, Měsíc, slunce, park, street, chrám, ulice. These are thoughts. To jsou myšlenky. Each thought have form and name. Každá z těch myšlenek má nějaký tvar, nějaké jméno. Thoughts always are changing. Ty myšlenky se pořád mění a střídají. In the changing of mind thoughts, how can you feel real supreme power? Když se vám ty myšlenky pořád takhle honí, tak je velice těžké rozpoznat tu nejvyšší energii, která je za nimi. Now you see enemy, friend. Teď, když vidíte svého přítele nebo svého nepřítele, Accident, nebo nějakou nehodu, constructions, nebo stavbu, cooking, nebo vaření, eating, nebo jezení, mluvení. Mind changes. All activities of your mind are outside. Proměňuje se neustále mysl. Všechny ty aktivity mysli se týkají vnějšku, jsou otočené směrem ven. So always mind changes movements to it. Ta mysl se takto neustále proměňuje, neustále se hýbe. But supreme power constant. Ale ta nejvyšší energie v nás je nehybná, je konstantní. How can you recognize it with the movements of your mind? Když se vám ta mysl stále hýbe, jak rozpoznat to nehybné v nás? The supreme, beyond the body, beyond the sense organs, beyond the brain, and beyond the mind also. Tahle nejvyšší energie je za úrovní smyslových orgánů, za úrovní mysli, za úrovní mozku a intelektu. The supreme power is inside, but your mind is going outside always. Ta nejvyšší síla je ve vašem nitru, ale vaše mysl se neustále obrací místo toho ven. To feel your supreme power possible,
by momentless, changeless of the mind. Tu nejvyšší energii je možné zažít, pokud se naše mysl přestane hýbat, přestane se proměňovat. Tensions, depressions, Když jste v napětí, máte deprese, desires, po něčem toužíte, struggle mind, nebo s něčím zápolíte, not possible with these experiences to acquire, to see, to feel the supreme power. znemožňuje vám to prožívat tu nejvyšší energii, vidět ji, stotožnit se s ním. Always supreme power, calm and peace. Ta nejvyšší energie, to je bezbřehý klid a ticho. The supreme power has no any attachment with world objects or anything inside. Ta nejvyšší energie není spjatá s čímkoliv ve světě, s žádnou věcí, s žádným objektem. So, to get self-realization, calmness is very important. Abychom dosáhli realizace já, je velice důležitý ten klid. If you have calmness inside, Pokud máte ve svém nitru klid, then no any attachment with your mind. tak se vaše mysl k ničemu nepřipoutává. If you have any troubles, worries with your mind, Pokud máte nějaké starosti nebo potíže ve své mysli, then your mind has busy work with them. tak se tím mysl naplno zabývá. How can you know supreme power with the busy of this mind? A když se ta mysl takhle něčím zabývá, tak vám to znemožňuje prožívat nejvyšší energii. So calm, peace is important. Ten klid, to ticho je velice důležité. You must discover the supreme power which is beyond the mind by inquiry. Musíte rozpoznat tu nejvyšší energii, která je za myslí, pomocí sebedotazování. Inquiry possible by calm and peace of mind only. To sebedotazování se dá provádět jenom pokud máme klidnou mysl. Your mind is not going outside when you have peace and calm. Protože když jsme klidní, tak se mysl přestane obracet ke vnějším věcem. Then you watch your mind with calm and peace. Když máte ten klid, tak z toho klidu pozorujte svůj mysl. Mind is separate to the supreme power. Mysl je v tu chvíli oddělená od té nejvyšší síly. Mind is not a supreme power. Mysl není ta nejvyšší síla. Mind means all thoughts together called mind. Ten pojem mysl, tím máme na mysli všechny myšlenky dohromady. No thoughts to the supreme power. Ta nejvyšší energie nemá myšlenky. No mind to the supreme power. Ona nemá mysl. So you can see the world with mind, everything. You understand, you know the world only by the mind. Svět, který znáte jen díky mysli. Mind and world both are same. Ten svět a ta mysl jsou to samé. Without mind there is no world. Kdybyste neměli mysl, nebyl by pro vás ani svět. Mind and body both are same. Mysl a tělo jsou také to stejné. Mind guides by the body, guides by the mind. Tělo je vedené myslí. Mind guides by the supreme power. A
A mysl je poháněná tou nejvyšší energií. Body doesn't know the mind. Tělo nezná mysl. Mind doesn't know the supreme power. A podobně mysl nezná tu nejvyšší energii. But the mind and body guides by the supreme power, but no such capacity to know it to the mind and body. Ta nejvyšší energie, vaše božské já, všechno pohání, ale ani mysl, ani tělo nemají schopnost to rozpoznat. So, throughout life, our mind went far away from super power. Během našeho života nás naše mysl odvádí daleko od našeho vlastního já. It doesn't want the supreme power. Ta mysl nechce mít nic společného s vlastním já. It wants something from the world only. Mysl neustále chce něco ze světa. World doesn't give you happiness or peace. Ale svět vám nedá štěstí ani radost. No such happiness and permanent peace in the world. Ve světě žádná trvalá radost, žádný trvalý klid nejsou. Mind always busy with world affairs. Mysl se pořád zabývá věcmi ze světa. Do you want world or self-realization? Zeptejte se sami sebe, chcete svět nebo chcete realizaci? Self-realization means always throughout life bliss and peace. Osvícení znamená, že jste za všech okolností neustále v klidu a šťastní. Mind the world means always worries and troubles and problems. Mysl a její svět, to jsou neustále starosti, napětí a potíže. Do you want mind and world or self-realization? Chcete mysl a svět nebo chcete realizaci? Same time, both are not possible. Nemůžete mít obojí najednou. If you want self-realization, Chcete-li realizaci, self-realization means no troubles, worries, and Znamená to- problems, fear. konec strachu, konec potíží, konec problémů. No death to self-realized person. Realizovaný člověk nezná ani smrt. So many self-realized persons in the world, they are helping to others after death. Na světě je spousta realizovaných bytostí, které pomáhají světu i po své smrti. Death only to the body and mind. Protože co umírá, to je jenom tělo a mysl. No death, supreme power which is in our heart. Ta nejvyšší energie ve vašem srdci neumírá. You are not supreme power. Why? Proč vy nejste tou nejvyšší energií? Always you have been living for the sake of this body only. Protože neustále žijete jenom kvůli tomuhle tělu. Always throughout your life up burn to death, always you are thinking about your body only. You don't know other. You don't want other. Drtivá většina lidí od narození až do smrti se jenom zabývá svým vlastním tělem a nic jiného je nezajímá. You observe your mind. Sledujte svůj mysl. What it is doing. Co provádí? Always it is thinking about your body and life. Mysl pořád přemýšlí jen o vašem životě a o vašem těle. Is it thinking the salvation of your problems and worries? Vede tohle přemýšlení k trvalému řešení vašich potíží. Always it has worries, crying, fear, everything, but you are not take care of them.
You want such life, always. Mysl je stále plná napětí, strachu a starostí, ale vy takovýhle život vlastně chcete. Why you came into this world? For worries, difficulties, fear, crime? Proč jste se narodili? Narodili jste se kvůli těm starostem, kvůli tomu nášku, kvůli tomu napětí. Self-realization possible only human beings. Realizace může dosáhnout jenom člověk. No such a chance in the universe to any creatures, animals, birds or any gods also. Takovou šanci nemají žádné jiné bytosti ve vesmíru, ani bohové. So we have such capacity and energy in our heart. Lidská bytost ve svém srdci má ten potenciál, má tu schopnost. Pure water is going into the dust. Ale ta čirá voda teče do bahna. Your pure energy is going into the dust of the world. Tu čirou energii svoji necháte téct do bahna světa. Is it giving, this world is giving to you any bliss and peace permanently? Máte z toho světa trvalý klid, trvalou blaženost? Any happy only some seconds from this world. Pokud jste šťastní, trvá to jenom chviličku. To štěstí ze světa je prchavé. Some seconds only happiness. Immediately you have worries. Jste šťastní jenom chviličku a hned nastoupí zase starosti. Do you have capacity to remove your worries? Máte sílu na to zbavit se všech svých starostí. If you want happiness, immediately you have worry. Pokud jste šťastní, v zápětí přijde zase starost. If there is worry, then you want happiness. Když jste šťastní, zase běžíte k té starosti. Když máte starost, zase chcete být šťastní. If you want love, immediately you have hate. Pokud milujete, zase přitahujete nenávist. If you have hate, you want love. Když nenávidíte, toužíte po lásce. If you want income, immediately you have loss. Když chcete zisk, je s tím spojená i ztráta. If you have loss, you want income. Když máte ztrátu, chcete hned zisk. You have unpeace, uneasy. Když máte v sobě neklid, jste nesví. Then you want peace and happiness. Chcete být ve své kůži, chcete být šťastní. This is the drama of your mind. Tohle je to velké divadlo vaší mysli. Throughout this drama is going your life. Takhle se odvíjí celý váš život v tomhle velkém divadle. Is there any salvation to remove these? Je možné nějak tohle celé vyřešit? Do you know it? Víte jak? You know everything. Každý z vás si myslí, že všechno víte. You know everything, but everything disappears in deep sleep. Jenomže tyhle všechny vědomosti zmizí, když spíte hlubokým spánkem. Where is your mind? Kam se podělá vaše mysl? Where are your Kde experiences? jsou všechny vaše prožitky? Where is your world? Kde je ten váš svět? Everything disappears. To všechno někam zmizelo. Why it disappeared? Proč to zmizelo? After losing everything of the world, all thoughts slowly to merge into the supreme power. Když jste usínali a přecházeli do hlubokého spánku, tak se postupně všechny myšlenky a vaše mysl ponořila do té nejvyšší energie ve vašem nitru. When the mind merged into the supreme power, Když se mysl ponoří do té nejvyšší energie, slowly in sleep, you have many thoughts, tak zpočátku máte spousty myšlenek, many experiences. spousty snů, prožitků. Then no good sleep. Takový spánek vás neosvěží. Deep sleep means slowly all your dream become less. Když nastupuje hluboký spánek, tak sny postupně ubývají a ubývají.
then your mind subsides into the self, supreme power. Až se vaše mysl ponoří do vašeho božského já, do té nejvyšší energie. That is a dreamless deep sleep. Je to ten hluboký spánek beze snu. You already merged into the supreme power, Ponořili jste se do svého božského já, but you don't know. ale nejste si toho vědomí. If you know the subsets into the supreme power, then you are the supreme in this world. Pokud byste to věděli, že se daříte, pokud byste prožívali to spočívání v božském já, stali byste se tím božským já sami. The subsets of the mind into the supreme power only knows it, mind doesn't know it. Protože to, jak se mysl noří do božského já, ví jenom to božské já, neví to ta mysl. Yes, you have some consciousness in dream. Dnes třeba můžete být částečně při jakémsi vědomí. You saw your dream clearly. Vidíte jasně ten svůj sen. Then slowly forgetfulness. Ale pomalu nastupuje zase stav zapomnění. Mind subsides into the supreme power. Mysl se vnoří do té nejvyšší energie. You forget everything. A na všechno zapomínáte. You don't know it. A nejste při vědomí, nevíte. No such conscious to you. Nemáte tam to vědomí. So, it is equal to death. Ten hluboký spánek je stejný, jako kdybyste zemřeli. Death means no body, no breath, Ve smrti tak no je, body. není prožitek těla, není tam mysl, není tam dech. But by the grace of supreme power, again you have awakening. Ale jenom díky té nejvyšší energii se probudíte. After awakening, you have good relief in your heart. Když se probudíte z hlubokého spánku, tak cítíte osvěžení, cítíte, You have good energy to do your activities of daytime and your mind fresh. máte energii pokračovat ve svých každodenních činnostech a cítíte osvěžení. You may be emperor in this world. Možná jste císař tohohle světa, It is easy to give you such fresh mind. ale dává vám vaše funkce takhle osvěženou mysl, Which give you any person, any object in the world, is it giving you fresh mind? dává vám cokoliv z tohoto světa takovýhle pocit osvěžení a relaxace. No such object, no such things in this world. Nic takového ve světě vám to dát nemůže. So, the supreme power has given to you fresh mind and activeness to the body. Ta svěží mysl a ta energie v těle, to je jenom dar té nejvyšší energie. In deep sleep also you don't know where you go. V hlubokém spánku nevíte, kam jste se poděli. But after waking, I have deep sleep. Ale když se probudíte, řeknete, spal jsem hluboce. How can you know? Jak to víte? If you know, do you know deep sleep? Kdybyste At the moment of deep sleep? Kdybyste to opravdu znali, věděli, máte prožitek toho hlubokého spánku v okamžiku, když spíte. But after waking, I have deep sleep. A přesto řeknete, když se zbudíte, spal jsem hluboce. Which knows? Kdo to ve vás ví? There is something beyond the mind. Za to myslí prostě ještě něco je. It is always there. A to je tam pořád. So your duty to find out that energy of Supreme. Vaše práce je najít tuhletu nejvyšší energii. That Supreme power, knowing everything of the mind. Tahle nejvyšší energie ví přesně, co se odehrává v mysli. But it has no attachment with the mind.
ale není s tím jakkoliv propojená, není k tomu připoutaná. You have worries, difficulties and problems. Vy máte třeba starosti, potíže, problémy, napětí. Those problems to your mind only, not the supreme power. Ale ty má jenom vaše mysl, nemá je vaše nejvyšší energie. Supreme power watching your mind. Nejvyšší energie jenom sleduje vaši mysl. It has no attachment with your mind. Nepřipoutává se k ní. No interference to the mind, the supreme. Nezasahuje do toho, co ta mysl dělá. Just you see the cinema movie. Když sedíte v kině a díváte se na film, Oh, there is war going. vidíte třeba válku, Heavy rain. nebo tam prší, So many buildings collapsed. nebo spadly domy, So much blood in the war. teče v té válce spousta krve. In the cinema movie. Je to na tom plátně. Yes, movie end. Když ten film skončí, Is there any drop of water or blood to the screen? tak na tom plátně nenajdete ani kapku vody, ani kapku krve. One girl was weeping in the screen of cinema, in the movie of cinema. V tom filmu brečela jedna dívka. Screen is it screen crying? Brečí snad to plátno? No. Nebrečí. No attachment with the crying of that lady To to plátno the screen. není připoutané k tomu pláči té dívky. Yes. Total universe going regularly in their activities by the sun. Slunce pohání celou sluneční soustavu. Like that, inside there is supreme power, it watches only, no interference, no any attachment with your mind. Stejně tak v vašem vnitru je ta nejvyšší energie, která není připoutaná k tomu, co se odehrává ve vaší mysli. The supreme power is separated your mind. Ta nejvyšší energie je oddělená od vaší mysli. Now, by digging, remove the mud. Vezměte lopatu a odstraňte to báno. Very naturally there is water. Když lopatou vyhlobíte hlubokou díru, přirozeně se tam objeví voda. No need to bring water. Nemusíte tu vodu nosit od někud. Only digging your duty. Stačí jenom vyhloubit tu díru, tu studnu. There is a mirror. Podobně, když máme zrcadlo, Dust is on the mirror. které je zabrášené, Your duty only you remove the dust. tak naší prací je jenom setřít ten prach, udržovat ho čisté. No need to give shining brightness to the mirror. To zrcadlo samo od sebe odráží. Very naturally mirror has brightness. To je povaha zrcadla. Only you remove dust. Vy jste jenom setřeli prach. Only you digged. Water is very natural there. Nebo jste jenom vyhloubili studnu a voda je tam přirozeně. You remove your mind very naturally, supreme power is there. A když straníte svůj mysl, velice přirozeně je tam ta nejvyšší energie. Don't try to know the supreme power with your mind. Nesnažte se pomocí mysli pochopit tu nejvyšší energii. Mind itself is illusion. Protože mysl samotná je iluze. Yes. Now, I am seeing all in the heart. Když se já třeba rozhlídnu, vidím vás všechny přítomné. I closed my eyes. A když zavřu oči, I am seeing all persons in my mind. vidím vás dál ve své mysli. How I can see all in my mind? Jak je možné, že jste všichni v mé mysli?
to keep all your persons inside? Co pak je možné, abyste si takové věci naskládali do své mysli, do svého nitra? You are outside. Když jste venku. When I close my eyes, if I think about all of us, you are inside me. Když zavřu oči a přemýšlím o všech lidech, tak jste v mém nitru. But you are outside. Ale přitom ve skutečnosti jste venku. Inside means it is illusion. To, co je vevnitř, je všechno iluze. You are not inside. Ty objekty vevnitř přece You are outside. jsou jenom venku. But I am seeing all in my mind means it is illusion, delusion, it is a great drama of mind. Všechno, co ta mysl si promítá v sobě, je jenom iluze, je jenom velké divadlo. Now you observe your mind. Všimněte si teď, co dělá vaše mysl. Your family, your worries, difficulties, Vaše rodina, vaše starosti, vaše potíže. poor and rich, To, že jste chudí nebo že jste bohatí. everything, Tohle všechno. they are outside. Tohle všechno je někde venku. If they are in your mind, Kdybyste to všechno nosili fyzicky v sobě, that is the worry, trouble and problem. byl by to skutečný problém. But they are not in your mind. Ale vy v sobě nic ve skutečnosti nemáte. Tell me, your family is outside. Vaše rodina je venku, kde si. You are thinking about your family. A vy na ní teď myslíte, Where are my children? kde jsou děti, Are they went to school or not? jestli třeba šli do školy, What is my wife is doing? co třeba dělá moje žena. Why you are thinking about them? Proč na ně myslíte? They entered in your mind. Protože je máte uložené ve své mysli. Are they inside? Fyzicky tam přece nejsou. How it is possible? Jak je to možné? So, this is illusion. Je to prostě iluze. Oh, my mind is not well. Říkáte někdy, mám problémy s myšlenkami. I have always worries and difficulties, problems. Mám pořád samé starosti a problémy. It is waste to live. Nemá vůbec smysl žít, si říkáte. So I want to suicide my life. Vezmu si život, vás třeba napadne. Who said to you? Kdo vám to poradil? Your mind said to you. To vám poradila vaše mysl. Why it is saying like that? A proč to takhle říká? Its behavior is like that. Protože to je její povaha. So that is your wrong only. Je to jenom váš problém. Is there any wrong outside? Venku žádný problém není. Nothing. Žádný problém tam není. So, if you trust this world, Pokud věříte tomu světu, you never trust the supreme power. tak nikdy neuvěříte té vlastní božské energii ve vašem nitru. You trust the world, Když důvěřujete světu, never trust the supreme. tak neuvěříte tomu nejvyššímu. You trust your mind. Vy věříte své mysli. You surrender to your mind from childhood Jste onwards. se už od dětství odevzdali své vlastní mysli. How can you surrender to the supreme? To vám zabrání v tom, abyste se odevzdali nejvyšší energii. All persons are guided by the ego. Všechny lidi vede jejich ego. Ego is guiding all. To ego vede každého. How can you recognize the supreme power? Když jste takto vedeni egem, nemůžete rozpoznat tu nejvyšší sílu. Ego means body identification. Ego, to je to, že se stotožňujete s tímhle tělem. If supreme power guides you, Když by vás vedla ta nejvyšší energie, very easy to recognize the supreme power. je velmi snadné ji rozpoznat. Why you are not recognizing supreme power? Proč si nejste vědomí téhle energie? The ego mind is guiding you. Protože vás vede vaše ego, vaše mysl. So, there is nothing to know, to see, to experience. Nic tady není k prožití, k tomu, abyste to poznali, k tomu, abyste to věděli. Only
plátno je no any čistě feeling, bílé. no any feelings. Žádné pocity tam nejsou. Remove your mind Odstraňte svůj mysl. slowly, slowly. Pomaličku ji odstraníte. Only supreme power remain as like a screen, pure bright light. Zbyde jenom ta nejvyšší energie, jako to plátno, jenom jasné bílé světlo. In supreme power there is no chance to exhibit any scene, any objects, any form and names, no such chance. V té nejvyšší energii nejsou žádné myšlenky, žádné podoby. Nemají tam šanci. So, don't try to see, to understand, to know, that is only mind. Nesnažte se něčemu hluboce rozumět, něco pochopit. Je to všechno mysl. Silent. Jenom buďte tiší. Don't give any work to your mind. Nezaměstnávejte zbytečně svůj mysl. Don't think anything. Nepřemýšlejte. Keep quiet. Jenom buďte v klidu. The supreme power can be known without mind. Tu nejvyšší energii můžete poznat právě bez mysli. The supreme power, nature, is only peace, peace and energy. Povaha té nejvyšší síly je právě jenom klid a energie. That energy spread throughout the universe. Tahle energie prostupuje celý vesmír. That energy is in the hearts of all creatures. Tahle energie je v srdcích všech bytostí. It is ruling this universe. Tahle energie pohání celý vesmír. Your duty is to experience that supreme power. Vaší povinností je jen prožít tuhle nejvyšší energii. Otherwise, everybody is living in this world for death only. Protože pokud to tak nemáte, tak žijete jenom kvůli své smrti. If you invite the world, if you live for the world, automatically you invited the death. Pokud žijete kvůli světu, pokud jste ho do sebe pozvali, automaticky žijete jenom kvůli smrti. You boycott this world. Ten svět ale bojkotujte ve svém vnitru. That supreme power very easy to remain. Potom je snadné pro tu nejvyšší energii, aby se ji prožili. Yes. So, somebody easy to them to practice. Pro někoho je snadné provádět duchovní praxi. Somebody very difficult to practice. Pro někoho je to velmi těžké. Why? Čím je to způsobené? No any mistake of supreme power. Ta nejvyšší energie nedělá žádnou chybu. No mistake of any word. Svět také nemá žádnou chybu. No mistake of any persons. Žádný jiný člověk nedělá žádnou chybu. Only that mistake is your mind. Jediná chyba je ve vaší mysli. Yes. Who have many desires, attachments, unnecessary things. Ten, kdo má v sobě zbytečně moc připoutaností a touží po mnoha věcech, Their mind goes to that strong attachments, desires. jejich mysl se vždycky stáčí k tomu, aby naplnila svoje touhy. It is very difficulty to strong attachments of the world and too much desires. They are weak mind. Kdo má takhle silné připoutanosti ke světu, tak jeho mysl je příliš slabá. Their mind always busy with thinking of those desires and attachments. Protože jejich mysl se neustále zabývá jenom těmi připoutanostmi, tím, So, o čem touží. the practice long time possible to them. Proto trvá dlouho ta duchovní cesta takového člověka. Some persons good heart. Někteří lidé mají
mít dobré srdce. No such strong desires and attachments. Nejsou nějak zvlášť silně připoutaný k věcem. Practice is very easy to them. Pro toho člověka je praxe velmi snadná. So, pure heart. Ryzí srdce. No desires. Žádné touhy. No too much moments changes to the mind. Pak se mysl příliš neproměňuje, příliš se nehýbe. Then their mind calm. No such desire. A přirozeně je mysl sklidněná. Nezaměstnává se stále něčím. Now, to discover the Supreme Power, calm or happiness, peace or satisfaction, mind is necessary. Abyste rozpoznali tu nejvyšší energii v sobě, je důležité být spokojení, klidní, tiší, šťastní. Now, everybody they have calm mind. Všichni, kdo jsme tady, máme v podstatě sklidněnou mysl. Now, you watch your mind. A teď z toho klidu jenom tu mysl sledujte. This calm and peaceful mind is need to watch your mind. Abyste mohli tu mysl sledovat, je potřeba mít v sobě ten klid. You have calm mind by the blessing grace of the Supreme Power. Ta klidná mysl je požehnání té nejvyšší energie. So by the inspiration of Supreme Power, you watch your mind. Ona vás takto inspiruje k tomu, abyste sledovali svoji mysl. There are thoughts. Můžete mít klidně myšlenky. You watch calm with calm. A vy je sledujte z toho klidu. Sometimes no thoughts. Někdy myšlenky dočista zmizí. Sometimes many thoughts. Někdy jich máte hodně, They are going. ale plynou si jen tak. They are changing. Různě se proměňují. But there are no problem to the watcher. Ale ten, kdo je sleduje, nemá žádný problém. So, the watcher separate to your mind. Ten, kdo je sleduje, je od té mysli oddělený. No any feelings to the mind. Why? The Supreme Power doesn't allow to any feeling to the mind. To, že neprožíváte emoce spojené s těmi myšlenkami, je díky tomu, že ta nejvyšší energie to nedovolí. That is the greatness of Supreme Power. V tom spočívá její velikost. Yes. Don't lose your consciousness means you watch your thoughts. Nestrácejte pozornost. Jenom ty myšlenky sledujte. If you have calm and peace,
oddávají, nejste k ním připoutaní, tak ten svědek, to je to vědomí ve vás, to je to božské já. That consciousness is not your mind. Tahle energie není mysl. Because you are watching your mind separately. Protože je tam něco oddělené, co vidí mysl. So that watcher, that is consciousness. Tenhle svědek, to je vědomí. Don't lose that consciousness. To je vědomí. A ten klid nestrácejte. If you lose consciousness, immediately thought springs, there is attachment happen. Pokud ztratíte tu pozornost, okamžitě se necháte strhnout myšlenkou. If you lose consciousness, slowly you are the mind. Pokud ztratíte pozornost, tak zase splynete z myslí, stáváte se tou myslí. Don't lose consciousness, then you are not the mind. Když nestratíte vědomí, tak nejste myslí. Yes. The mind itself doesn't have capacity to kill your thoughts. Samotná mysl nemá schopnost myšlenky odstranit. Watch your mind. Sledujte tu mysl dál. The supreme power kills your thoughts. V tomto stavu ta nejvyšší energie vaše myšlenky spaluje. That is the consciousness. Tím se právě projevuje. Consciousness has no attachment with your mind, so it starts to kill your mind. Když spočíváte v tom vědomí, to vědomí není připoutané k žádné myšlence, takže může spalovat ty myšlenky. What has been killing the consciousness? A co to vědomí spaluje? Desires. Spaluje touhy. Angry. Spaluje váš hněv. Greed. Spaluje vaše lakomství. Attachments. Vaše připoutanosti. Proud. Spaluje vaši pýchu. Jealousy. Vaši závist. Fear. Váš strach. Love and hate. Vaši lásku s její nenávistí. Good and bad. Dobré a špatné, co rozlišujete. Income and loss. Zisk a ztrátu, kterou vnímáte. Dark and light. Tmu a světlo. Yes or no. Ano a ne. Is not. Je a není. I saw, I don't saw. Viděla jsem, neviděla jsem. I understand, I don't understand. Rozuměl jsem, nerozuměl jsem. Success my meditation, no success meditation. Uspěl jsem v meditaci, neuspěl jsem v I meditaci. have able to see the mind. Jsem schopný vidět mysl. I am not able to see my mind. Nebo nejsem schopná vidět tu mysl, tohle všechno. Poor and rich. Nebo jsem bohatý, bohatá. Long and short. Chudý, chudá. Beauty and hate. Vysoký, krátký, krásný. Beauty and ugly. Everything only mind. Všechno je to jenom mysl. The supreme power kills these things, these experience feelings. Tenhle materiál právě spaluje to božské já, to vědomí. But because these are mind to the mind only, Tyhle věci jsou všechny jenom v mysli. these are not the supreme power. V té nejvyšší energii nejsou.
So supreme power kills your thoughts. Nejvyšší energie takto maže vaše myšlenky. How many attachment desires do you have? Víte, kolik máte připoutaností a tužeb? Do you know? Víte, kolik máte přání? One desire, after one, throughout life, one by one, one by one, one by one. Celý život vás táhnou pouze nějaké připoutanosti, nějaká přání. If in Prague, everyone go outside from the Prague, there is end after long time to empty of this Prague. Je to jako kdyby, jako těch přání máte tolik, jako je obyvatel v Praze. To je jako kdyby měl každý člověk z Prahy pěšky z ní odejít. Now, one desire, after one desire, throughout life, is there any end to your desire? Máte nějakou touhu, po ní máte zase další. A to nekončí, to máte neustále celý život. So, how many desires do you have? Můžete tohle spočítat? Do you know? Víte, kolik jich je celkem? Endless. Je jich nekonečný počet. Before death also I want to see my son. Těsně před smrtí taky najednou řeknete, chci vidět třeba svého syna. Before death also you have desires. Těsně před smrtí máte také touhy. What your worst life. Ten život je úplně na nic. But only you are looking outside the life. Vy ale sledujete jenom ten vnější život. Inside everybody is a beggar. Ve svém vnitru je každý jenom žebrák. Why? Proč? Jak to? No satisfaction. Protože nikdo není spokojený. No happiness. Nikdo není šťastný. No pure love. Necítíte ryzí lásku. So always begging for love, for money, for lady, chcete for lásku, something, chcete peníze, something. chcete ženu, něco chcete. Is there any end to beg? Skončí někdy tohle vaše žebrání. Finally we are begging the grace of Supreme also. Nakonec žebráme, abychom dostali milost toho božského. No need to beg for the Supreme Power. Ale nemusíme žebrat, když chceme tu nejvyšší energii. You came from the Supreme Power. Protože vy jste z ní přišli. You are the Supreme. Vy jste ta nejvyšší energie. You don't know. Jenom to nevíte. So, since many births, maybe some million births went, Už uplynulo velké množství vašich zrození, možná milion. in all births, V těch všech zrozeních your mind is the same. jste měli stejnou mysl. Always world, Pořád jenom svět a svět. living for the body shape, Jste žili kvůli svému tělu, desires, kvůli svým touhám, attachments. kvůli své připoutanosti. Every life is going like that. Every life is waste. Plynul stejným způsobem. Každý ten život byl na nic. How can you say about life now? If you have any strong desire, strong attachments, Pokud máte nějakou silnou touhu, k něčemu jste silně připoutaní. after death, you lose only your body. Po smrti se stane to, že pouze přijdete o tělo. This is the gross body. Tohle je vaše hrubé tělo. There is another one body, that is a subtle body. Máte ještě jedno tělo a to je jemné tělo. It works in dream. To je to, co funguje ve vašich snech. There is no body to you in dream. Ve snu nemáte tohleto stejné tělo, hrubé. But you drive your car perfectly in the streets. Ale stejně jste dokázali řídit ve svém auto. Who drived? Kdo to řídil to auto? I drive. Přece já jsem ho řídil. How it is possible? Jak to?
Your body is on the bed. Přitom vaše tělo leží na But posteli. who drive the car in your dream? Kdo to řídil vaše auto v vašem snu? You saw, you are driving. Přece vy jste ho řídili. How it is possible? Jak je to možné? Which is correct? Co z toho je skutečné? Grass body correct? Je to hrubé tělo správně, In dream there is no grass body. ale ve snu to hrubé tělo zmizelo. Yes. Driving yourself. Yes. I saw my driving. A vy řeknete, já jsem viděl, jak jsem řídil. You drive in driving in dream. Is it correct? Vy jste viděli, jak jste ve snu řídili. Je to skutečné? Je to realita? Who is seeing your driving? A kdo viděl to, jak jste řídili? You are seeing. Vy jste to viděli. Are there 3 members there? Byli tam možná, byli jste tam ve 3 vydáních snad? So, grass body, settled body, Máte to hrubé tělo, to jemné tělo, there is causal body. a ještě je kauzální tělo. Now, dream. Your mind is going according your desires and attachments. Když spíte a zdá se vám sen, tak ten sen se odvíjí podle toho, jaké máte touhy, jaké máte připoutanosti. Is it necessary the grass body to the settled body? Potřebuje vaše jemné tělo k tomu snu vaše hrubé tělo? No need to the settled body, this grass body. To jemné tělo si vystačí bez toho hrubého těla. Without grass body, it will do everything in dream. Ono v tom snu všechno dělá bez pomoci toho hrubého těla. That is the settled body. To je to jemné tělo, taková je jeho povaha. Yes. We have so many desires, attachments, likes in this world. Vy v tomhle světě máte rádi a neradi spousty věcí. All are in settled body. Tohle všechno je schované v tom jemném těle. Death means you lose your grass body. Když zemřete, přijdete o to hrubé tělo. Death only to this body, Jenom zemře tohleto hrubé tělo. not to settled body. Ne vaše jemné tělo. No death to the settled body. To jemné tělo nezemře. Without this body it can live. Ono si žije dál bez toho hrubého těla. How many years? Můžete, dá se říct, kolik let? Settled body lives in this world without this grass body. How many years? Jak dlouho může žít v tomhle světě bez hrubého těla? How can you lose your settled body? A jak přijít o to jemné tělo? Is there any method of self-inquiry or meditation or yoga to settle body? Může to jemné tělo dělat nějakou duchovní praxi, nějakou jogu? All methods are possible if you have grass body. Only after losing grass body, no any practice to the settled body. Problém je v tom, že na tu duchovní praxi, na tu meditaci potřebujete hrubé tělo. To jemné tělo je samo nemůže provádět. So, what is its work? A co má dělat v práci to jemné tělo? Yes. You have strong desire and attachment with money. Třeba jste připoutaní k penězům, máte problém s penězi. You kept that money in secret place. Svoje peníze jste si schovali na velice tajné místo. After death, that settled body wandering for the money at that place, always it is wandering. How many days, how many years? Do you know? A když zemřete, tak vaše jemné tělo hledá, bloudí a pořád stále hledá ty ukryté peníze. Nedá se vůbec mluvit o čase, jak dlouho to dělá. No any practice in dream. Ve snu nemůžete provádět duchovní praxi. No any effort in dream.
Nemůžete ve sobě vyvíjet úsilí. But you created your dream. Ale to vy jste si ten sen splodili. Everything your creation. Je to všechno váš výplod. But you don't know the salvation of dream. Ale nevíte, jak ten sen vyřešit, jak se ho zbavit. So, practice means self-realization means supreme power kills means the subtle body will burn by the practice, by the grace of supreme power. Ta duchovní praxe, ta realizace, to osvícení, znamená, že ta nejvyšší energie právě spálí vaše jemné tělo. So, only supreme power kills your subtle body. To jemné tělo dokáže zničit jenom ta nejvyšší energie. Every moment you have thoughts and mind movements. Vy máte neustále pořád myšlenky, pohybují se. Some brilliance of thoughts. Máte miliony myšlenek. How can you kill them? Jak se s nimi vypořádat, jak se jich zbavit? That consciousness which is separate to the mind, To vědomí, které je mimo úroveň mysli, it had such capacity. má schopnost ty myšlenky zlikvidovat. So, don't lose your consciousness. Proto nestrácejte ten prožitek toho vědomí. Every second, every moment, each thought it kills. Potom to vědomí každou myšlenku rozpouští, každou sekundu neustále rozpouští a rozpouští. Practice means Ta praxe it not depend according your opinions. I want rest, I have no leisure, I do practice night or daytime. It is not in your hands. Ta praxe to není něco, co můžete odložit, až budete mít čas, že teď na to nemůžete, teď se k tomu nedostanete a podobně. Always a thought springs. Protože ty myšlenky se vynořují pořád. Always to kill your thoughts, it is your duty. Je neustále vaší povinností Don't- rozpouštět ty myšlenky. Don't lose your peace or calm mind. Nesmíte ztrácet svůj klid, svoje ticho. With consciousness. Spočívejte v tom vědomí. That consciousness always it kills each thought if you don't lose consciousness. To vědomí každou myšlenku je schopné rozpustit, pokud stále v něm spočíváte. So many persons they have self-experience. Mnoho lidí má prožitek svého vlastního já. Many persons they have peace inside. Mnoho lidí má klid ve svém vnitru. Many persons they have the grace of Supreme in their hearts. Mnoho lidí má ve svém srdci milost toho božského já. They changed something. Their mind changed. Some thoughts were killed. Jejich mysl se od té doby proměnila se. Některé myšlenky se rozpustily. According to your surrender, practice or trust of Supreme, you killed some thoughts. Podle toho, jak se odezdáváte, tak tolik myšlenek ubylo. Still many thoughts there. Ale zbývají stále ještě docela hodně. Don't lose your consciousness. Nestrácejte to vědomí. Then killing process begin. Each thought it kills. V okamžiku, když v něm spočinete, hned naváže to spalování myšlenek. How many days shall I practice? Jak dlouho mám tedy konat praxi? 1 year? Stačil by rok? 10 years? Nebo má to být 10 let? Throughout life? Nebo celý život? Until killing of total your thoughts, practice continue. Praxe trvá jen do té doby, dokud se nespálí všechny vaše připoutanosti, vaše myšlenky. If you one day devotee of Ramana Maharshi called Palani-swami. Ramana Maharshi měl žáka Palani-swamiho. He did service to the
Ramana Maharshi throughout life. který se celý život o Brahmanu staral. Final day, he is going to death. Když ten pán s vámi umíral, Then Ramana Maharshi came. k němu Ramana přišel. He saw his position. Podíval se a viděl, jak na tom pán s vámi. Inside he had so many attachments and desires. Viděl, že pán s vámi má ve svém nitru spousty tužeb a spousty připoutaností. According his desires attachment, such births is made to solve them. Viděl, že podle toho, jaké měl ty touhy, taková zrození musí na sebe ještě vzít pán s vámi. Oh, what a danger to him. Viděl, že pán s vámi je v pěkné Then šlamastice. he put one hand, heart on the heart. Heart means left side, this is the organ of the body. No. Heart, divine heart. Left side. There is a spine straight, 2 inches from the middle right side. That is the heart place of divine. Ramana proto položil ruku na duchovní srdce pány s vámi. Duchovní srdce není ten orgán srdce, je 2 palce napravo od osy. Ramana Maharshi put his hand on the heart. Ramana Maharshi položil ruku na duchovní srdce pány s vámi. The raising of thoughts place head. Místo, kde se myšlenky Brain. realizují, je mozek. Kde se So, nabývají tvaru. he put one hand on the head, Položil druhou ruku na hlavu pány s vámi. another hand on the heart. Měl takto obě ruce položené. Yes. One desire spring. Vynořila se jedna touha v pány s vámi. He killed that desire immediately with the supreme power. Ramana tu touhu okamžitě spálil svou energií. No another birth for that desire. He killed it. A zajistil, že se pán s vámi nenarodí kvůli téhle jedné touze. Then many desires, many births he killed. Ramana takto pozabíjel spousty tužeb v pány s vámi a zamezil tomu, aby se kvůli každé té touze pány s vámi znovu narodil. He removed hand. He removed hand. Pak dal tu ruku pryč, ty ruce pryč. Then 2 times lip movements A pak spatřil, že pán s vámi 2krát otevřel oči a zase je zavřel. to him. Then Ramana Maharshi said, A Ramana Maharshi řekl, he has 2 births. pán s vámi se narodí ještě 2krát. No salvation permanently to him. Nedošel osvícení. And he said 2 births is need to him Řekl, že pán s vámi se potřebuje ještě 2krát narodit, for enlightenment. aby dosáhl osvícení. Then mother is going to die. Když později umírala matka Ramany Maharishiho, He came near to her mother. Ramana k ní přišel. He put one hand heart on the heart and one hand on the head. Položil zase jednu ruku na její duchovní srdce a druhou na hlavu. Since morning to evening, no moment to him. Continuously his supreme energy is working. Tentokrát seděl od rána do večera a nehýbal se a jeho nejvyšší energie pracovala celý den. He took 10 hours. Trvalo mu to 10 hodin. Continuously one desire arises, immediately kill him. Nepřetržitě se vynořovala touha a Ramana ji okamžitě mazala, jedna za druhou. Oh, I did mistake before with Palaniswami. S pány s vámi jsem předtím udělal chybu. That not happen down now. To se teď nestane.
Just he wait. A čekal tam dál. He heard some sound. Uslyšel v jednu chvíli zvuk, That sound is not in Palaniswami. který neslyšel u Palaniswamiho. Then he declared, A pak vyhlásil, my mother self-realization finished. moje matka dosáhla osvícení. No further birth to my mother. Už se nemusí znovu narodit. Then very happy. A všichni byli šťastní. Is there anybody to perm your mind and thoughts? Do you have anybody in the world? Máte takového asistenta, který spálí vaše připoutanosti a touhy? Everybody, they are ready to give their sins, bad and attachments, desires, they will help for them. Každý vám velice rád předá svoje zlozvyky, svoje hříchy. So, the shuttle body should burn. To jemné tělo prostě musí schořet. Yes. You practice since many years. Vy třeba už konáte praxi mnoho let. Elephant bath finished again, he applied dust with her trunk. Slon, když se vykoupe, tak se zase nabere zase do chobotu prach a popráší své tělo tím prachem. Like that, you are doing practice. Vy stejně tak provádíte svou praxi. Practice 1 hour. Děláte praxi 1 hodinu. Bad seems very wrong, earning 23 hours. 23 hodin se na sebe hážete ten prach těch připoutaností, těch hříchů, špatných věcí. Is it possible? Self-realization. Vede tohleto k realizaci? Is it depend upon your opinion? Je to věc vašeho názoru? So many practice persons in the world. Na světě je spousta lidí, kteří provádí duchovní praxi. One Guru Govind Singh in India. V Indii jsme měli gurua jménem Guru Govind Singh. War started Byla válka to the Muslims and the Sikhs. mezi muslimy a Sikhy. He went to the people, he asked, any youngster ready to give their heads to me? He asked. Guru se zeptal shromážděných Sikhů, je mezi vámi mladík, který obětuje naší věci svou hlavu? I want presentation of your head. Chci darem 1 hlavu. Are you ready to give up your life? Je připraven někdo z vás obětovat svůj život? Everybody silent. Všichni z toho stichli. Then one youngster came, I am ready to give up my life. Ale jeden mladík vstal a přišel a řekl, jsem připraven položit svou hlavu. Yes. He brought him into the room. On ho zavedl do stanu. And he came with the blood, sword full blood. Vrátil se ven před to shromáždění se zakrváceným mečem. Again, anybody ready to give up their life for the sake of our religion? To the war. Chci další hlavu. Potřebujeme ji pro naši věc. 5 members came. Celkem přišlo 5 lidí. Then he announced, Potom oznámil, I will fly, I will fight many members. With these 5 members, I am ready to fight, no need others. Potom prohlásil, mě stačí těchto 5 a s nimi porazím nepřítele, nepotřebuji nikoho. Why he said they sacrificed their life to the freedom of nation.
Proč? Protože oni byli připraveni obětovat svůj život za svobodu své skupiny. But he didn't kill them. On je ve skutečnosti nepopravil. They are in the house. Měli schované v tom stanu. Such warriors need to fight in the war. Je potřeba do války mít takovéto válečníky. So, such person is need for self-realization. A na realizaci je potřeba taky být takový válečník. It is not possible to all. Není to jednoduché, to nedokáže každý. Your desires, attachment, they are pulling back. Protože vás pořád táhnou na druhou stranu vaše připoutanosti, vaše touhy. How can you go forward to Jak můžete jít dopředu směrem k nejvyšší energii? So, live for pure mind. Proto, ať je to motto vašeho života, mít čirou, ryzí mysl. Surrender always to the Supreme. Vždy se odevzdejte té nejvyšší energii. Trust always the Supreme. Vždycky jí věřte. Always live for self-realization. Žijte vždycky pro realizaci já. The self-realization possible to that person only. Jen takový člověk dosáhne realizace. All others worldly, they are doing practice to success their desires, fear. There is something reason for their practice. Všichni ostatní konají svou praxi jenom kvůli tomu, že skrytě po něčem jiném touží. A to je vede. Somebody they have such capacity and purity. Někteří mají takový potenciál, such energy. takovou ryzost, takovou energii. Okay. Everybody they want happiness. Budíš, ale přece každý chce být šťastný. Throughout life you never lose happiness by practice of self-inquiry. Když budete provádět praxi dotazování po svém já, tak budete vždycky šťastní. The practice detached, it helps to detach the mind. Protože tahle praxe vám pomáhá se oddělit od svojí vlastní mysli. So, self-realization we will think after. Everybody they want peace and happiness. Tak nemluvme teď o realizaci, mluvme jenom o štěstí a o klidu. Live with happily throughout your life. Žijte celý svůj život šťastně a v klidu. Just we will discuss in Satsanga everything very clearly. Velice jasně ze všech úhlů během příštích satsangů. How you get permanent happiness, it is important. Jak dosáhnout toho trvalého štěstí? Je to velmi důležité. Maybe you have mind attachments. Vy jste k něčemu připoutaní svojí myslí. If you recognize that Supreme, když v sobě rozpoznáte to nejvyšší, you never lose your peace in any activity, in any work, any duty. Když to v sobě nastavíte, tak a děláte naprosto cokoliv, tak máte neustále klid. And no problem in the world to you. Always. A svět vám za žádných okolností nezpůsobí žádný problém. Such capacity easy to learn, to practice. Je možné dosáhnout takové energie. After if you have capacity, then self-realization and enlightenment. We can see further. Je to i snadné mít v sobě takovou energii. Můžeme se potom až bavit o osvícení, pokud budete se chtít dále pokračovat dál. For absolute self-realization, permanently peace and happiness is very important. Abyste dosáhli absolutního osvícení, je důležité mít ten klid, to štěstí v sobě. Watch your mind.
Sledujte svůj mysl with calm. z pozice toho klidu. Don't lose your consciousness. Nestrácejte vědomí, nestrácejte pozornost. Don't lose consciousness. Nestrácejte pozornost. No problem of your life and mind. A zmizí problém vašeho života a vaší mysli. And then you have satisfaction and peace inside. Přirozeně jste spokojení a šťastní. If you don't lose that consciousness Když throughout the day, pokud celý den spočíváte pouze v tom vědomí, v tom klidu, then no problem on that day. tak ten celý den proběhne bez problémů. You do your duty and you live as like before, no problem. Žijte, jako jste žili dřív, to nevadí vůbec, dělejte svoji povinnost. Don't lose your consciousness. Jenom nestrácejte to vědomí. Yes. You are doing your duty. Děláte třeba zrovna svoji práci. Watch your consciousness. Vy jenom si hleďte toho vědomí. You do your all daily works. Dělejte všechny svoje denní práce. Or with calm mind. Spočívejte v tom vědomí, nebo You jenom do all your works daily. buďte klidní, dělejte tu práci. No any attachments, no any feelings to you, to your mind. Když budete v klidu, tak se nebudete připoutávat, nebudete mít žádné zbytečné emoce. You are doing all works, but it doesn't allow to enter these works in the mind. Člověk takto koná svoji práci, ale ta práce přitom, jak je v klidu, nemůže vstoupit do jeho mysli. Immediately it washes. Protože ten klid neustále oplachuje a umývá vaše nitro. So throughout the day, good relief and happy. Pak je celý den člověk v klidu a v pohodě. No tensions, depressions. Necítí napětí, není deprimovaný. Nothing. Nic takového. So keep your calm. Udržte si svůj klid. Or consciousness. Nebo spočívejte v tom vědomí. And no problem of your life. A celý život bude v pořádku. This is one kind of advice to you. Tohle je jeden druh rady, kterou vám dávám. I can explain other methods also. Daily classes. Další různé úhly pohledu, různé metody budu vysvětlovat v těch dalších přednáškách. Our lecture main aim, motto is only having peace and happiness always in our life. Ale motem všech přednášek, všech našich setkání je pouze mít klid během celého života. I will give some suggestions in daily classes. Já vám k tomu budu dávat různé rady. Don't try to remember my speech or memory, it is not good, that is the mind only. Nesnažte se si uložit v hlavě to, co vám říkám. Nesnažte si to pamatovat. To není dobré, to je jenom na úrovni mysli.
You have calm heart. Máte ve svém srdci klid. My lecture only to your heart, not to the mind. Totiž moje přednáška je jenom k vašemu srdci, ne k vaší mysli. To get happiness and peace permanently possible by the heart only, not by the mind. Abyste měli trvalý klid a štěstí, je to možné ne pomocí mysli, ale jenom pomocí srdce. So, hear my lecture with heart. Proto mě poslouchejte jenom srdcem. If you hear heartfully, Pokud budete naslouchat svým srdcem, no need your effort. nemusíte vyvíjet žádné úsilí. The energy will guide you. A ta energie vás sama povede. The heart is such capacity. To srdce má takový potenciál. So you must hear heartfully. Proto je důležité poslouchat srdcem. Heart is the supreme. To srdce je to nejvyšší. Supreme energy lives in the heart. Ta nejvyšší energie žije ve vašem srdci. So heart is very important. To srdce je to, co je důležité. Mind is illusion. Mysl je nějaká iluze. So everybody try to live heartfully in this world. Snažte se proto všichni žít ze srdce svůj život. Heart doesn't know any plans. Srdce nic nepotřebuje plánovat. Heart doesn't know unnatural life. Srdce neví, co je nepřirozený život. Heart doesn't know material life. Srdce nezná materiální život. Heart is heart. Srdce je srdce. Everything is pure. Všechno je ryzí, čisté. Talking, Když mluvíte, seeing, když se díváte, hearing, když nasloucháte, working, když pracujete. everything pure and natural. Všechno přirozené, ryzí, čisté. No need any tricks. Není potřeba nějaké finty. No need any cheating of the heart. Není potřeba to srdce nějak ubelstít. Live with heartfully. Žijte z toho srdce. In your family, Ve svém, in your town, in your country. ve své rodině, ve své zemi, ve své obci. Anywhere you go, Je jedno, kam jdete. live with heartfully. Žijte z toho srdce. It doesn't want desires. Srdce nezná žádné touhy. It doesn't want anything. Srdce nic nechce. It wants only purity. Srdce chce jenom čirost, ryzost. So, most of the people, they are living with minds. Drtivá většina lidí žije na úrovni mysli. So life spoiled. A jejich život je k ničemu. Life is not good. Jejich život není dobrý. Because mind is not a good. Protože mysl není dobrá. Mind doesn't know good. Mysl neví, co je opravdu dobré. Only heart knows everything. Jenom srdce tohle ví. But it is silence always. Ale to srdce je pořád sticha. Who knows everything? Ten nebude všechno ví. He is always silent. Ten je vždycky sticha. Of our meditation. Meditation means you watch your mind. Maybe mind goes anywhere, changes, but no problem. Inside there is supreme power working. It kills your thoughts only. This is a killing process, not concentration, not imitation. Sit calm, then watch your thoughts half an hour. Nyní pojďme půl hodiny meditovat. Ale tou meditací nemám na mysli nějaké soustředění nebo provádění nějaké metody. Jenom seďte v tom klidu a ten klid vás bude oddělovat od vašich myšlenek.
Nepotřebujete svoji mysl z toho klidu. Our constant peace and happiness. Everybody sit silently at least 15 minutes daily. Abyste si udrželi ten klid a to štěstí ve svém nitru, seďte každý den aspoň 15 minut v tomhle klidu. Anytime in the day, calm and peace of mind. You sit 15 minutes, then watch your thoughts. Jednou v kterou denní dobu. Jenom si vyhraňte 15 minut a spočíňte v tom klidu a jenom pozorujte své myšlenky. Then that energy continue throughout the day in your heart. Tahle energie vás potom bude provázet během dne, bude ve vašem srdci. If you do like this daily, Když to budete dělat každý den, no problem your life. vaše životní problémy se rozpustí. You live as like before. No. Žijte stejně jako dřív, v tom není žádný problém. Because the mind doesn't know which is good, how to do. Mysl totiž neví, co je správné a co dělat. If you are silent and calm mind 15 minutes, then Ale když tomu každý den dáte těch 5 minut, 15 minut a spočínete v tom klidu a v tichu, the Supreme Power knows which is good to you, ta nejvyšší which energie is needed to you. ví, co potřebujete, ví, co je vám třeba. So sit 15 minutes, then your duty finish. Tím, že každý den tomu dáte těch 15 minut, Then with that calm mind you do your duty daily. tak tím končí vaše povinnost. Potom s tím klidem dělejte svou práci během dne. Then slowly your bad of mind problems will be burned. A vaše problémy, vaše potíže se pomalu rozpustí. And you avoid unnecessary talking, A vyhýbejte se zbytečnému mluvení, unnecessary wandering, zbytečnému těkání sem a tam, unnecessary seeing, zbytečnému dívání, unnecessary hearing. zbytečnému naslouchání. Then many thoughts will reduce. Tím se zbavíte velké hromady myšlenek. Then they helps to you for meditation. A ten prostor, který si tím v sobě uděláte, pomůže vaší meditaci. Don't think too much. Zbytečně nepřemýšlejte. You don't know the salvation. Člověk stejně neví, jak věci řešit správně. Thinking is not a salvation. Přemýšlení nevede ke správnému řešení. Salvation possible with the silence and peace. Správné řešení leží v tom klidu, v tom tichu. So live peacefully and happy. Proto žijte v tom klidu, žijte v tom tichu. Then you see your life very beautiful. Vidíte, jak váš život bude velmi krásný. There is no any problems anywhere in the world. Protože ve světě žádný problémy nejsou. Problem only your mind. Problémy jsou jenom ve vaší mysli. Supreme Power knows how to remove your problem. A ta energie ve vás ví, jak ty problémy vyřešit. Don't forget, only 15 minutes live for the Supreme Power. Nezapomeňte každý den těch 15 minut žijte kvůli té nejvyšší energii. 23 hours, 45 minutes you live for your life. Zbylých 23 hodin, 45 minut žijte pro svůj život.
if you don't do practice, pokud to zanedbáte, how your life will be good and happy. tak sami zabráníte tomu, aby se váš život zlepšil. All your daily activities only, they are creating problems and worries, troubles. Pak všechno, co děláte, všechny vaše aktivity vám budou přinášet zase další a další problémy a starosti. And in daily life also, you watch your mind only. A během dne také vnímejte, co dělá vaše mysl. How is my mind? Vnímejte, co dělá moje mysl. What it is doing? Co má teď za úder? Where it is going? Kam se ubírá? For what? Kvůli čemu? What is needed? Je to potřeba. You search, you concentrate your mind. Sami se ptejte sebe. Then everything will be settled in your mind. Tohle vede k tomu, že se všechno vyřeší. Now your mind is going orderless, not disciplined. Doteď se vaše mysl pohybovala sem tam neuspořádaně. You do at least 15 minutes silence, then Když spočinete aspoň 15 minut v tom tichu, the perfect order possible to the mind, tak se ve vaší mysli nastolí pořádek. the discipline of supreme happiness. Nastolí se tam disciplína té nejvyšší energie. Don't say any thanks to me. Neděkujte mi nikdy. I am doing my duty. Já jenom dělám to, co je moje povinnost. There is no any greatness in it. Není na tom nic důležitého, nic významného. Every human being, you do your duty perfectly. Každý jenom dělejte správně svou povinnost. Because that duty has given by the Supreme Power. Protože tu povinnost vám dá ta nejvyšší energie. So, it is good luck to me Pro mě je to dobré. to do my duty perfectly. Je dobré pro mě, že dělám správně svou povinnost. Namaskar, Namaskar. Namaskar vám všem.